slušnou modely, které jsme dnes nadále používáme. Pojďme společně podívat se na to, co se nás připravili. Yeah.
potom pocit nastane, kam kruh život výraz se krátí, vytýká se teď postane, na kruhu vrátne, zase vrátí. Na stole nároční, krátka proleží, rybníkář sedí, v knajpě poběží. Končí nám rok, však začíná nový, a kdo sude rybárnu, o tom více se dovíjí.